rýmský za čtyři rýmský. Kolo se nám polámalo, mnoho škody nadělalo, udělalo. Bác. No, no tady jsem udělala bác. Vezmeme si hoblík, pilku, zahrajem si ještě chvilku. Až to kolo spravíme, tak se zatočíme, moty, moty. Stačí, moty, moty. Hotovo. Vodu. Malá, malá. Kubi, nebacej ju. Ne po hlavičce. Běž polechtat pátě na zadku. Kde je lokty, lokty pátě na zadku? Hane, chytí, udělí lokty, lokty. Ještě na zadku, lokty, lokty. No. A pejska. Vidíte, jaký pejska, jdete hav, hav, jako pejsci. Tam nic není, Kubičku. Neplakej. Dobrý pátě. Tak, ještě jí běž říct jednou malá, malá, neplakej. Patričko.